That's not it. I got a lot, so that's just my normal class. Co to je? Zdeš na tomu houští bacha? Ale kolega tam bude, ne? Kolega někdy bude muset. To je hovští ležel, pičus. Je za nama, jde. To je pod most. Možná. Další. Pojď. O, z druhé strany, nechoď tam. Plejty. Kde z druhé strany? To byl Čech? Jsme zabili Čecha. Epic piano. Něco zajímavé, jo? Tamhle jdu. Já jdu tamhle. Ten are left. Keep the pressure on. Luxus. Já lídám tady tu pravou stranu, ty si lídej tu levou. Já tohle, jo. Už jeden tým dvou. Jedu tam do keře, Nad náma. Jaj. Kde jsou? Requested air strike. Za nama. Luxus. Hrubej ten kulomet. Čím dál víc a víc mi začíná vidět ten kulomet. Pár kulek stačí a hlavně máš náboju.